Zdar, doktor, takže tady máme další díl z naší společné série Swine. A dneska, jak si jistě pamatujete z minulého dílu, budeme dobíjet tady přístav, nebo ostrov, nebo co to je. Tady máme naši flotilu. Tak, to uděláme, máme tady nálet? Nemáme tady nálet, škoda. Posuneme si je dopředu. Tak, autičku můžu nechat tady vzadu. Jinak absolutně jako netuším, co tady mám dělat. Říkám to upřímně, netuším. Nic, zkusme to tam mít obsadit. Co to udělá? Ne, než se půjdeme podívat tady třeba do lesa. Tady nám utíká krovičko. Trošku z toho oddalíme. Tak, v lese asi nic. Tak, co tady máme dál? A, tady někdo už tady. Sabo. Jej, než se tady vymotáte. Jsou další Vánoce. Ničte ho. Bum. Kompletně zničit. Děkuji. Tak. A mohli bychom začít tady dole. Protože tady podle mě bude ta cesta celá nějak obsazena. A máme dobit tady tohle. Jinak jako absolutně teď netuším, co tu mám dělat, jo, já tady fakt jako náhodně někam jezdím. Jinak jestli slyšíte v pozadí nějaký štěkot, tak to je tady náš pes, co máme doma. Pak to tady máme. Je nějaká stará farma s mostem. Aha, to je to stejná. Takže tady nic není. Už jdem sem. Co to je? Aha, mini. My tady máme mini. To je od nich nepěkné, že nám tady dali mini. Do nich, do něho. Odkud? Odkud? Ale jsou skopečka. Se mi nelíbí. Tam je. Ničit. No tak, ještě 2 rány. Pojď, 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 pojď. Tohle se mi líbí. Dostřelíš až tam? Jo, dostřelí až tam. Nic, ale tebe si zvednem. A přesuneme sem. Jelikož a protože tady budeš podle mě mít lepší rozstřel, až tady navrch někde. Myslím, doufám. Jsem už si ho zničil. Ještě ne. Teda ti to. Bum, ještě jednou. Hop, šikovný. Tak ještě jednou, no. Jej. Střílej. Ano. Zvedni. S váma si už popojedem tady dopředu. Ať to tady máme vyčištěné. Sem, pojď, sem. A tady se stav. Dám ty rychle tanky.
tady jsou dva. To proďte. Tady na mě někdo střílí, což je od něho velmi nepěkné. Takže z toho se půjdeme dát světlo. Takhle. Tak. Z toho si jdeme taky sem. Jej, ty tanky jsou úplně neinteligentní. Můžeš sem vjet. Jej, on pojezdí tak 3x tolik benzínu, že by to vzal tudma. To je velmi... ten. Strašně. Tak, sám si zajdu tady dozadu. A teď nám to tady ukázal nějaký odpočet. Hops, to ale není hezké. Už tady na mě někdo střílí, hop. Jeď tam, dokud ať mi ho nezničí. Nope. Okamžitě se zvední a popojď sem. Ještě někde odsud. Zajeď. No, děkuju. Pošleme tam podporu. Sem. A, tady nepěkná věc. Že vy... stát. Ty, já teď že jsem neudělal nějakou blbost, že jsem měl tam. Potřebuje, ani mi tady napadnou, chuligáni. Proč jsi mě seknul? To vůbec není hezké. Já bych rád jako přežil. Jeď. Ty tu zajeď. Tak. Ještě 28 minut. To musím vydržet. Tak jak to vypadá tady dole? Jo, tady to vypadá zatím, že to celkem držíme. Celkem. Aha, tak já už asi vím, co tu musíme udělat. Oni střeli odsud. Chuligáni. Haló, je tu někdo? Jo, tady je. A tady je další, očividně. Tady je. Za věžičkou byl schovaný. Už tu objedem. 27 minut. Potom se stáhneme tady zpátky dolů. Když dáme rychlejší čas, budete rychleji ubíhat? Jo. Ničte tady autičko. Tak. To ubíhá rychle. Já nějak mi spadly FPSka. Což není zrovna jako takové pěkné od nich. Komu tu střílí? Vše bylo po mně. Aha, to byla asi mina. No to byla na minu. OK, tak si zajedeme tady zpátky dolů. Nálet. Myslím, že to byla stíhačka. Ne, to byla stíhačka, to byly tanky jenom. Jsem myslel.
Tak a teď to bude hra na čekanou. To je tuhý tank. Ale s tím dvojitým zrychlením to je celkem rychle. Jinak dostal jsem takový napad, že bych udělal týden, kdyby každý den vycházelo jedno video. Ale moc se mi do toho nechce, protože za stolik her nemám. Ale mohli bychom hrát i onlineovky, tak když tak mi napište váš názor do komentářů, jestli byste chtěli, abych něco takového udělal nebo ne. A já uvažuji pořád tak nízko FPSka. Tak, teď to chvíli zase zpomalíme. A umyslíme si ty tanky nějak. To má trošku aspoň nějak vypadá. Tak. Kam ještě máš dosah vůbec? Jsem nevěděl, že ty tanky mají tak velký dosah. Ten to vždycky zapomínám, že ty artilériny mají neskutečný dosah. Tenhle má menší dosah, se mi zdá. Tak tím, že je víc vzadu. No nic, jdeme to zase trošku urychlit, ať to máme. A teď si mi FPS drží výš. Teď to bylo nějakých 17, teď jsme na 50 zhruba. Já jsem totiž od minule, mám takový dojem, zvyšoval i grafiku, ne grafiku, kvalitu. Takže to je možná tím. Protože minulé, jak jsem nahrával, tak mi to nahrávalo na nějakých 70 až 80 fps. Bude to hra z roku 2002 nebo 8, nebo tak nějak dokonce. A tady máme dalšího, nějakého. Jo, konečně odbouchli ten strom. Což je super. Nic to. Tak, aspoň tady mám místo kolem sebe. Když tady ten. Jak jsme na tom? 24 nábojů. 95 nábojů. 21 nábojů. 85 nábojů. 89, 99. 98, 98, tady 60, 61. No. A to ještě vydržíme těch 20 minut. Já tady udělám teď střih a ozvu se, až bude tak posledních 7 minut. Tak uvidíme se za chvíli. Takže máme tady posledních zhruba 10,5 minuty. A jsme tady zrovna na konci jejich dalšího útoku. Já mimochodem během těch 7-8 minut, co utekli, jsem tady odezl tak 5 útoků zatím nic extra. Ale upřímně začínají mi tady celkem některé tanky pociťovat mírné úmrtí, hlavně tady ty artilériny. Můžeme jít po těch artilérinách. Jedna benzín, jedna motorové. Nějak tady mi docházejí naboje, už jenom 6 nabojů mám. To je trošku na nic. Potom ten tank bude opět k ničemu, ho můžu tady odstavit. Jak už mám ještě relativně dost nabojů. Kolik mají tady? 36 a 36. Oh. Sejměte to. Ne. Bum. No. To není hezké. Já si přijdu ty tanky zbytečně. No nic, tak uděláme trošku tady v tom zase zvrat. Ne, běž tam. Nějak přesně si tady i naše taktické k ničemu autíčko. Chtěl bych to, abys to objel. To ty ale neobjedeš. Tak, posledních 7 minut. 7 minut to ještě, no. Ové tak, jakož to je dvakrát rychlej, tak 3,5, no ale to je jedno. Na poslední 3 minuty si to dáme na klasickou rychlost, tak to je větší zabava.
Já vlastně už teď to můžeme zpomalit. To by to mělo být asi 6,5 minuty. Poslední 6,5 minuty. To zvládnem ubránit tady jednu vléčku. Co zjede? Co to je? To vůbec není hezké tohle. To chci taky. O cože tohle nikdy nebudeme mít. Tady tomu už došlo na boje. Takže tank momentálně úplně ničemu. Ne, já přijdu o tank. A znovu ten silný. Vedle. Haha. Do nich. Tyjo, co tohle je? OK. Dobře, přišel jsem o tank. První tank, o který jsem přišel. Jak to tanko asi do nové samospádování. A teď ten bych chtěl více raket možná. 18. 19. Ten má 660, ten má 62. Co to je? Pojď mi. Já chci přijít o tanky. Si pak budu muset dokoupit. Musím si je potom dokoupit, nebo nemusím? To bych chtěl tady leteckou podporu. Není jsem to očíhnout. Tady s rychloutičkem. A zase mám FPS jenom na 17. To můžou ty tanky, určitě. Poslední 4 minuty, 4:40. Zase tak chvíli zrychlíme. Co to auto dělá, to by mě taky zajímalo. Teď přejde nějaký ďábelský útok. Největší tady sranda je, že když vydržíte do konce toho, tak to můžete být uprostřed nějakého útoku. A to je úplně jedno, prostě jste vyhráli. Poslední 3 minuty, no 4 spíš. Tak chvilku zpomalíme. Tady to vypadá, že by to byly bomby nebo něco. A měly by to být kaktusy. Co jsou to kaktusy? Jsme tady nahoře. Co? Už jedou? Jo, už jedou. A to jsou jenom klasické tanky. Ne, když je to tak nahoře, tak má nějakou divnou citlivost. Ničte. Aha, tenhle tank vlastně. Počkej, mám na samoopravování. Jo, ten tank má samoopravování. Já jsem úplně zapomněl, že tady ty rychlé tanky. Ten to třeba nemá. Jak to, že to nemá? Jeď. Kde je ta artilerina? Nechci artilerinu. Kam? Kaže? Štu? Really? Střílej. Tam je další. Co to je za bordel? Dělej, zap ho. Bum, ještě jednou. Vystřel. A ty jeď. Na kolik musí být ta věc opravená, aby mohla zase jezdit? Očividně to musí být asi přes 60. Já nevím, ale mohla by se opravit rychle. Co má ještě autoopravování? Tenhle má autoopravování a nevypadá, že by fungovalo? Ne. Tam má jenom ten jeden? To je bordel. A aspoň jeden, tak se mi tady opravuje. Sam od sebe. To je úplně super. To se si koupím ještě na pár dalších tanků. To bych chtěl. Minuta a půl. Teď přeje nějaký úplně závěrečný těžký fight. Myslím, že se mi opravit tady. Už se z něho ani nekouří, což je super. Ještě by to chtěl, aby měl tu
Jak se tomu říká na vrchu? Střílna? Věž? Věž, ano. Ještě bych chtěl, aby se mu tady přidělala zpátky ta věž, aby mohl střílet. Máme ještě 72 nabojů. Přijde se vůbec o nějaký tank? Zatím asi ne, normálně. Tam střílíš. O, tam mi to přijde. A i zepředu, co to je? Půl minuty. Půl minuty, to vydržíme půl minuty. Zrychlíme tu půl minutu? Ne, nebudeme to zrychlovat. Jo, nejsou moc inteligentní, oni se zastavují vlastně auta. To je Commander Vus, zap to. Sabo. Za 3 minuty to už asi stíneš. Co to je? Takže teď tady máme další misi, nevím proč, ale nějak se mi vyplo nahrávání, takže jste neviděli ten zábavný filmeček. A tady naši novou posilu, to je dobrý kanón, to je super. Problém je, že to má jenom 31 nabojů. To je jedno, a to jsem tady ještě musel to koupit. Ale tuhle misi už se necháme na příště, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud nejte dislike a pište mi, co se vám nelíbilo, já se loučím a zdar!